Dobrý den. Všeho nechte, pohodlně se usaďte, protože právě začínají regionální zprávy. Vítám vás u televizních obrazovek. Odborníci z Kolknerova ústavu ČVUT odebrali vzorky z Hlávkova mostu. Říčany chtějí postavit novou školu. Úpravy před horním nádražím v Karlových Varech pokračují. A sociálním službám Uherského Hradiště se podařilo otevřít v Nezdenicích nové oddělení se zvláštním režimem. Na Hlávkově mostě pokračují diagnostické práce. Odborníci z Kolknerova ústavu ČVUT teď odebrali ze základů mostu vzorky betonu a podloží, aby určili, v jakém technickém stavu most je. Výsledky průzkumu mají posloužit při přípravě jeho rekonstrukce. Odborníci z Klocknerova ústavu ČVUT vykopali průzkumnou jímku u pátého pilíře Hlávkova mostu, aby z něj odebrali vzorky a určili tak jeho aktuální stav. Podle ředitele Jiřího Kolíska výsledky zatím odpovídají stáří konstrukce. Ta konstrukce nebo ty betonáže jsou po platné době vzniku, kde byl to úsvit betonového stavitelství v Čechách, takže když se podíváte, oni racionálně postupovali tak, že do těch základových konstrukcí, kde to namáhání není tak velké jako třeba v těchto obloucích, tak použili třeba méně cementu, trošku jiný způsob hutnění, jiné kamenivo, takže třeba ty vzorky jsou mezerovité, což je na nich vidět a v dnešních podmínkách by takovýto beton jistě neobstál. Zajímavostí stavby je, že její podloží bylo vystuženo dřevěnými pilotami. I z těch byly odebrány vzorky pro podrobnou analýzu. To, co jsme zjistili, tak se ukazuje, že když jsou v tom betonu a jsou trvale zaplaveny, což tady platí, takže jsou v pořádku. To, co není v betonu nebo bylo mimo, tak ty koruny nebo ty konce těch pilotů už vykazují nějaké známky degradace. Výsledky analýz by měly být známy v polovině tohoto roku. Na jejich základě se stanoví způsob oprav jednotlivých částí mostu. Někdy v polovině roku bychom měli mít nejen závěrečnou zprávu té diagnostiky, ale i vlastně ten základ toho projektu a počítám, že když všechno půjde hladce, tak někdy příští rok nebo nejpozději v roce 2021 by se mohlo začít rekonstruovat. Během tohoto víkendu proběhnou zároveň další zatěžkávací zkoušky mostu. Most bude osazen senzory, po mostě budou jezdit nákladní automobily, celkem jich bude 6. Provoz zde bude omezen jen částečně, automobily budou moci projíždět v jednom pruhu. Říčanské děti budou mít novou základní školu. Ta by měla do pár let vyrůst na dosud nevyužité travnaté ploše na Komenského náměstí. Město nyní řeší finanční stránku věci a v nejbližší době zahájí soutěž na zhotovitele. Vedení města Říčany plánuje postavit novou základní školu. Do města totiž přichází stále více rodin s dětmi a současná kapacita školských zařízení už nestačí. My v současnosti řešíme tu záležitost všemi možnými cestami. Učí se u nás v několika budovách, učí se na úkor třeba komfortu kantoru, takže v některých těch našich školách nemají ani kabinety nebo jejich pracovní prostor je 1 metr čtvereční a to samozřejmě není dobře a může se to negativně odrážet na té výuce. Nová 18-třídní základní škola by měla stát na travnaté ploše Komenského náměstí. Město se rozhoduje mezi dvěma projekty. My jsme měli připravený jeden projekt, ale v průběhu posledních 2 let velmi radikálně narostly ceny stavebních prací. A ten projekt, který jsme připravovali, tak se ukázalo, že by byl nad naše síly. Přičemž my jsme zadali architektům, ať nám najdou nějaké úspory. Podle původního projektu měla být škola složena ze 3 objektů, tedy z hlavní budovy, budovy s odbornými učebnami, družinami a zázemím pro učitele a 3. objektem měla být sportovní hala. Teď v té úsporné variantě bychom obětovali tu menší školní budovu a všechno bychom to koncentrovali do té jedné. Osobně si myslím, že ta varianta A, byť je dražší, tak je pro vzdělání v 21. století rozhodně lepší. Jako hlavní zdroj financování školy město využije dotaci Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy. To městu přispěje částkou 165 milionů korun. To bude hlavně na náklady spojené s výukou, na stavební práce, na vybavení školy.
školy. Pak budeme žádat o dotaci z operačního programu životního prostředí, protože se jedná o budu v pasivním standardu, tak budeme využívat vlastně výzvu na financování těchto budov. Ke stavbě školy už město získalo územní a stavební povolení. V současné době jsou v procesu také projektové dokumentace pro soutěž na výběr zhotovitele. Ten by mohl být vybrán ještě letos a škola by se pak mohla začít stavět v příštím roce. Karlovarské horní nádraží má za sebou opravy perónů, nové budovy i lávky. Práce tady ale ještě neskončily. Nový vzhled teď získává prostor před nádražní budovou. Po dokončení dojde i na sadové úpravy. V Karlových Varech probíhají úpravy prostoru před horním nádražím. Pokračuje tak celková obměna dříve nevábného místa. Zakázka za 36 milionů korun zahrnuje kompletní rekonstrukci prostor před nádražím, včetně částí příjezdových komunikací i výměnu veřejného osvětlení a mobiliáře. Vzniknou nové autobusové zastávky, parkoviště i bezpečnější přechody pro chodce. V současné době se dokončila peronizace horního nádraží, dokončila se lávka, včetně výtahu a v současné době probíhá úprava předprostoru horního nádraží. Tam budou nový parkovací stání, nový stání pro autobusy, bude tam nová zastávka, která bude nějakým způsobem z hlediska jako vizuálu reflektovat na to, co máme hotového na horním nádraží. Práce by měly podle smlouvy skončit 31. července letošního roku. Firma, která to nějakým způsobem současně době dělá, tak je poměrně pružná a rychlá, tak věřím, že to bude o něco dříve. Nynější stavební práce ovlivňují dopravní situaci na místě. Je omezen průjezd vozidel i parkování. Městská hromadná doprava funguje normálně, stejně jako přístup pro chodce. Po dokončení prací dojde také k sadovým úpravám. Nové specializované oddělení se zvláštním režimem, které poskytuje péči klientům s Alzheimerovou chorobou a jinými typy demencí, začalo sloužit v domově pro seniory Nezdenice. U slavnostního otevření nechyběli významní hosté. Sociálním službám Uherské Hradiště se podařila rekonstrukce jedné z budov domova pro seniory v Nezdenicích, podařilo zavést zcela novou službu. Domov se zvláštním režimem. Slavnostní otevření nově zrekonstruovaných prostor proběhlo v pondělí za přítomnosti významných hostů. 3, 2, 1, 3. Aby bylo možné vybudovat takto specializované oddělení, bylo nutné snížit celkovou kapacitu pobytového zařízení z původních 165 na současných 142 lůžek. Pro nově vzniklou službu vzniklo v nezdenickém zařízení 21 jednolůžkových a 3 dvojlůžkové pokoje. Součástí každého z nich je umyvadlo, WC a bezbariérový sprchový kout. Je to velká investice, která zahrnuje jednak úpravy, kompletní rekonstrukci vnitřních prostor, vybavení a samozřejmě i venkovních prostor. Péče o seniory trpící Alzheimerovou nemocí je podle Vajdíka natolik náročná a specifická, že jen málo jejich příbuzných ji zvládne v domácím prostředí. Tato nemoc, která nikterak není příjemná samozřejmě, ale provází nás lidi v životě a v tom starším věku, v tom pozdním seniorském věku je poměrně častá. Náklady včetně vybavení interiéru a úpravy venkovních prostor si vyžádaly 28 milionů korun. Finančně se na rekonstrukci podíleli Zlínský kraj nebo Ministerstvo práce a sociálních věcí České republiky. Kohouta mají ve znaku hokejisté HC Olomouc. Fanoušci jim teď jednoho darovali. A není to kohout ledajaký. Má 150 cm a váží 180 kg. 3, 2, 1! Tak to je on. V celé své kráse. Maskot olomouckých hokejistů v nadživotní velikosti. Od soboty stojí v areálu Sokolovny v Horce nad Moravou, kam místní fanoušci Mory chodí po zápasech na pivo. Tenhle nápad zase vznikl jako dobrý nápad v hospodě. První informace byla taková, že si uděláme nějakou malou sošku. A pak najednou z té malé sošky byla obrovská socha. Chtěli jsme být svýho maskota tady. A povedlo se to a jsme rádi, že teď, když se jim takhle vede, i kdyby se jim nevedlo, tak tady vždycky přijdeme po zápase, dáme si pivo a bude to fajn. Fanoušci oslovili řezbáře Jiřího Halousku z Pradědovy galerie v Jiříkově. Tomu se nápad zalíbil a dal se do díla. V jeho ateliéru se tak narodil dubový kohout nevídaných rozměrů. 160 cm vysoký a 180 kg těžký. Ta hlava je podle originálu návrhu vlastně olomouckého hokeje
ale ten zbytek je podle olomouckého kohouta, který tady žil před 20 lety, jezdil po výstavách a byl to takovej kohout, který si nenechal nic líbit. Byl to takový útočný typ a to jsou i ti naši hokejisti. Co na něm nejhezčí? Ta hlava, ty brusle a ta hokejka. Brusle jsou podle mých bruslí, hokejka je skutečná, s tou hráli moji děti hokej. To dřevo je dubové a je tady ocát, čili veškerý vlastně ten kohout je hanácký, je olomoucký a to je na tímto ceny, si myslím. Dřevěný kohout od fanoušků se líbí i plyšovému bráchovi Kokrhelovi, který pravidelně fandí Moře v Plech aréně. Budete kamarádi, budete spolu táhnout Moru dál? Určitě. A nadšení jsou i sami hokejisté. U slavnostního odhalení nechyběli obránce Jan Jaroměřský a gólman Braňo Konrád. Je to super nápad a myslím, že chalani sa do toho obuli a vidno ich veľké nadšenie, ako majú radi v podstate náš klub. Dotáhne je ten kohout daleko? Dotáhne. Věřím, že jo, že letos to bude opět titul. Myslím si, že první místo budou mít. Fandím jim. Pokud vedení bude chtít, tak můžeme ho vzít na první utkání domácí z Plzní a třeba kluku přinese štěstí. Tak se nechme překvapit, kam až kohouti s obřím kohoutem v zádech v play-off doletí. Soupeřem ve čtvrtfinále jim bude silná Plzeň. Série na 4 vítězná utkání startuje na západě Čech v pondělí 18. března. Průmyslové město Nové Sedlo na Sokolovsku se chystá zasíťovat lokalitu zvanou Hornická kolonie. Projekt za zhruba 20 milionů uhradí stát ze zahlazování následků těžby. Parcely pro bydlení bude poté město nabízet zájemcům. Město Nové Sedlo po dlouhých letech konečně stojí před realizací plánů na zasíťování a prodej stavebních parcel v lokalitě Hornická kolonie. Jedná se o 20 pozemků pro individuální výstavbu domů venkovského typu na okraji města z prostředků projektu 15 miliard. Touto myšlenkou jsme se zabývali už od roku 2010, protože v územním plánu je to vyčleněno na výstavbu rodinných domků. A mám velikou radost, že se to teda konečně podařilo, i když je to téměř, dalo by se říct, po 9 letech. Ale je to úspěch a jsme za to moc rádi, že se zasíťuje celé toto území a my můžeme vlastně s radostí, bych i řekla, prodat ještě stávajících 14 parcel na výstavbu rodinných domů. Podle projektu by zástavbou lokality Hornické kolonie došlo k revitalizaci území a vznikly by stavební pozemky, které by město mohlo lidem nabídnout jako náhradu za pozemky, které musely ustoupit těžbě hnědého uhlí. Zatím se to zpracovává v rámci sedoupřesnění projektu, ale každá ta parcela by měla mít kolem 1000-1200 metrů čtverečních, což myslím, že na výstavbu rodinného domku je dostačující a těch 14 parcel, no takže kolem 15 000 metrů čtverečních a nepočítám těch 6 parcel, který už mají majitelé dávno koupený. Ačkoliv je Nové Sedlo průmyslovým městem, tato lokalita se vyznačuje řadou předností bydlení v zeleni. Myslím si za prvé, že to je ve staré části města, kde je pouze zástavba rodinných domků, takže je to velice klidná zóna. Je pravdou, že je to i situačně velice pěkně postavené, za zády máte les blízko, je to i sjezd na šestku, takže i ta dostupnost, jak pracovat v Sokolově, v Karlových Varech, tak je velice příznivá. A nadále i do budoucna Sokolská uhelná už nám dala vlastně plány rekultivací na vnitřní výsypku, kdy do roku 2022 by měl být i ochranný val pro město Nové Sedlo, včetně výstavby stromů a následného zatopení celého důlního prostoru do jezera. Takže i vlastně majitelé do budoucna můžou koukat pěkně do přírody. Ceny za parcely zatím stanovené nejsou. Jisté ale je, že město pořídí zasíťování lokality velmi výhodně. To je velice příznivá zpráva pro město, protože město to nebude stát vůbec nic. Tohleto zasíťování těchto pozemků je opravdu v celé režii přes Ministerstvo obchodu a průmyslu a je to zahlazení důlní činnosti z ekomiliardy, kterou oni poskytují pro tady ty postižené oblasti a kraje. Město Nové Sedlo si také váží podpory vedení Karlovarského kraje, které v této souvislosti s projektem pomohlo. To byl poslední příspěvek dnešních regionálních zpráv. Brzy na viděnou.